kterou dobový tisk označil jako zvonovitou nestvůru, věc jako potapický zvon staré soustavy. Aspoň tak Krinolíny popisuje dobový tisk. Aby sukně byla takto široká, tak pod ní musela být konstrukce. Já bych počkal druhou dámu ještě chviličku. A tyto konstrukce se napřed dělaly velrybých hostic. Teprve poté se přišlo na ocelový drát. Takže první model, co vidíme, je odpolední krinolína. Vždycky takové denní šaty poznáte podle toho, že mají dlouhé rukávy a je vyrobená z bavlněného plátna, což v podstatě vždy ty materiály, které jsou matné, tak jenom předznamenávají do použití. Čím je materiál lesklejší, tím jsou šaty vždy určený pro slavnostnější příležitost. A stejně tak jako délka rukávů, čím jsou rukávy kratší, tím to znamená, že je to více určeno do společnosti. Další šat, co vidíte, je krinolína již na pozdní odpoledne, doplněná malým čepečkem a rukavicemi. Pokud dáma šla někam jinam než do soukromých komnat, vždy měla na rukou rukavice a v podstatě zmizí z rukou ženy až počátkem 50. let. Takže pokud vidíte v filmu dámu bez rukavic a je z vyšší společnosti, tak je to vždycky tím, že na to tvůrci mírně řečeno zapomněli. Třetí šaty z růžového saténu, již krinolína večerní, určená na plesy. Přes den se takovéto klobouky vůbec nesundávaly, takže rozhodně to nebylo tak, že by dáma při vstupu do místnosti si čepec sundala, ale absolvovala v něm například i drobné občerstvení nebo přátelskou návštěvu. No a jelikož tak vám ukáže, co pod touto krinolínou se v podstatě nosilo, takže dobové spodní prádlo. Zde vidíte, že dáma má na sobě korzet a když se zase podíváte do nějaké... Tam je důležité to, že pod korzetem se ještě nosila košilka. Takže pokud zase uvidíte v nějakém filmu dámu v korzetu, z které lehce překypují ňadra, je to špatně, protože v podstatě, aby se ten korzet nezapotil, protože ten se nedal prát, tak se potom nosilo teprve to prádlo. A buď to byla košilka dlouhá a pod to spodní kalhoty, anebo jak tady má dáma v podstatě v kuse, takový overálek. A teprve v době poloviny 19. století se ujímá v podstatě to spodní prádlo, jinak se spodní prádlo do té doby nenosilo, takže dámy byly do té doby pod šaty víceméně na ostro. A i v této době, ještě tak kdy v době druhé světové výstavy v Paříži roku 1867 se objevil tento model, který zásadně změnil siluetu ženského odívání na dalších 20 let. A to byla turníra neboli honzík. V podstatě na tom prvním honzíku vidíte, že ještě i to zdobení té zadní části toho honzíku připomíná ty krinolíny. A v
podstatě ta silueta toho těla se dělala na zadní části sukně prodlouženou do města. I když mají šaty vlečku, jsou určené na denní nošení po městě. Když bylo spousta žen oblečeno v toaletách s vlečkou, stávalo se zejména v lázních, že dámy, protože v těch lázních nebylo třeba vše ještě všechny cesty dělané kamenem a bylo to v podstatě třeba přírodní část, tak dámy natolik prášily, že některé tím je ten, že tmavomodrý je určen do teplejšího počasí a je ušit z bavlněného discínu, kdežto modročerný je potom ušit opět již z bavlněné tištěné látky. Když jste si všimli i trošku rozdíly těch barev, zatímco vnímaný byly takové hodně barevné, tak z těch honzíků se ty barvy potom mírně utlumily. Takže honzíky jsou i více vypracované. Protože se bude velkým šitým strojem toho šití je to rovnější. A v této době tež začíná první konfekce. Do té doby všechny šaty se šily pouze na míru a neměly se více kusek. Ale slyšel to, nám dochází a dostáváme se do období secese, které bude takovým přelomovým modelem naší módní přehlídky, kterou uvidíte v obou částech. Tento model je model, její muž někde padnul na poli válečném, protože tento model se začal nosit kolem roku 1905. A pro tuto část secese jsou hlavně charakteristické u denních šatů ty veliké klobouky, které s nástupem první světové války potom jezdí. A druhý secesní model je opět model odpolední, doplněný pelerínkou. Dámy zřejmě, jelikož jim zdá, že nesvítili slunce, tak si všechny nesou deštníčky pod tvaří, ale možná by ho aspoň dáma v hnědém mohla zkusit rozdělat. Super, ne? Tak nám měla to rapí? Měla, no. Dáme ta první. No to je hezké. Děkuji. No a pán za dámou v hnědém secesním kostýmu se již vydal na špacír muž. Muž má na sobě žaket, což byl typickým oděvem pro den, stejně jako redingot, který mám na sobě já, na večernou šatníku, a v podstatě již začíná móda, kterou známe dnes, protože na takové běžnější denní pochůzky se již používal klasický oblek. Ale samozřejmě v té secesi byly naprosto jiné pokrývky hlavy a tomu dominovala hlavně buřinka, cylindr a méně už měkký klobouk. Aha, tak pán zřejmě čeká příchod dámy, což teda vzhledem k věku nejsem si jist, jestli je to starší dcera, nebo teda mladší dcera, nebo starší dcera, mladší dcera. No, já jsem se do toho nějak zamotal. No, prostě prošedivělý pán si vyrazil s krásnou mladou slečnou. Secese byla posledním slohem, jemuž se podařilo vtisknout své umělecké znaky všem projevům moderního života. A pořád po celou tu dobu se pod šaty, jak v době secese, honzíků, tak v době krinolín nosil korzet. Takže proto má
dáma opět utípa a nějaká domů, tak vyrazili jako teď jsem myslel jako třeba šikmo doprava, aby jsme se dostali doprostřed a ne skláněli jste se z druhé strany, aby vás nikdo neviděl. No a to je v této první půlce, dámy a pánové, vše. Takže já vám velmi děkuji a dámy a pána poprosím, aby se odebrali se převléci, ano. A vás samozřejmě všechny rád pozvu na zhruba za půl hodiny na druhou půlku naší přehlídky, kde si se podíváme